Představ si, že přijedeš do cizí země kvůli natáčení filmu a odejdeš s přátelstvím, které nečekal vůbec nikdo. Přesně to se stalo Jackiemu Chanovi v roce 2005 během natáčení filmu Mýtus v Indii. Na place se tehdy objevila slonice se jménem Lakšmi a ta si s Jackiem velmi rychle vytvořila zvláštní spojení. Nešlo o dresúru, povely ani efektní scény. Prostě si k sobě přirozeně našli cestu. Mezi jednotlivými záběry spolu trávili čas v zákulisí. Jackie se choval klidně, trpělivě a bez nátlaku, což Lakšmi okamžitě vnímala. V jeho přítomnosti byla uvolněná, zůstávala blízko a reagovala na něj úplně jinak než na ostatní lidi kolem. Členové štábu si toho brzy začali všímat. Často říkali, že právě tyhle tiché chvíle mimo kamery byly silnější než mnohé filmové scény. Vztah mezi hercem a slonicí se stal jednou z nejzapamatovatelnějších součástí celého natáčení. Tenhle příběh dnes připomíná, že respekt a klid dokážou vytvořit opravdové pouto i tam, kde by to člověk vůbec nečekal.